Tak, vítám vás na dnešním webináři, který je další z seriálu praktických ukázek produktu Lean. Dneska se budeme zabývat ukázkou programu Lean One. A tím navážíme vlastně na ostatní ukázky, které byly hlavně teďka v poslední době na Lean Backup and Replication, kde jsme si ukazovali, jak dokážeme zajistit nějakou kontinuitu vlastně běhu naší infrastruktury pomocí zálohování. Mé jméno je Pavel Mikulka, pracuji ve společnosti Oldany Group jako systémový inženýr a dneska se teda pustíme na ukázku toho Lean One. Možná už jste slyšeli o produktu Lean One od mého kolegy na nějakých jiných webinářích, ale primárně se všechny webináře zaměřovaly na Lean Backup and Replication. Lean One je další produkt od společnosti Lean, který na to navazuje v tom smyslu, že dokáže vaši infrastrukturu nejen zabezpečit, jako je Lean Backup and Replication, proti nějakým ztrátám dat, ale dokáže nějakým způsobem předcházet nějakým problémům, a to tak, že dokáže monitorovat vaši virtuální infrastrukturu, a to jak VMware, vSphere, tak Microsoft Hyper-V, a současně dokáže monitorovat vlastní produkt Lean Backup and Replication a dokáže vám toto všechno spojit do nějakého jednoho prostředí. A vy pak máte přehled nad svým virtuálním prostředí a nemusíte se bát, že někde jste na něco zapomněli a opomenuli. Já nebudu tady mluvit o nějakých obecných vlastnostech. Zase tady tyhle webináře jsou vyloženě zaměřeny na praktickou ukázku, proto tady asi taky jste. Tak pojďme se zase rovnou podívat na prostředí tohoto programu, tohoto nástroje a ukážeme si jednotlivé moduly a jak se s ním vlastně pracuje, co nám všechno dokáže ukázat. Tak přepneme se zase na náš virtuální server, kde si budeme ukazovat funkci. Tak doufám, že už vidíte správně plochu zelenou. Tak a jsme zase na tom stejném serveru, který jsme používali v minulých webinářích, kde máme nainstalovaný Lean Backup and Replication a současně na tom stejném serveru máme nainstalovaný Lean One. Lean One můžeme mít nainstalovaný jak na stejném serveru, samozřejmě může to být i jinde. Není potřeba, aby to bylo společně, ale můžete využít samozřejmě jedné licence Windows a můžete to dát na jeden server. Ono to spolu nijak nekoliduje a naopak je to asi i výhodné. Lean One se skládá v podstatě ze třech. Po instalaci vlastně zjistíte, že na ploše budete mít tři zástupce nové. Celý Lean One produkt se skládá ze třech ovládacích nějakých částí. Je to podobně rozdělené jako u Lean Backup and Replication, kde máme nějakou základní konzoli, která je vyloženě desktopová aplikace. A pak máme nějaké moduly navíc, které nám rozšiřují funkci. A tyto funkcionality máme dostupné přes webové rozhraní. My zase začneme tou základní, a to je Lean One Monitor. Když si to rozklikneme a otevřeme, tak vidíme, že máme standardní Windowsí aplikaci, která designem je podobná Lean Backup konzoli, standardní moderní Microsoftský design. A my se rovnou můžeme podívat, co vlastně zde můžeme udělat a co musíme nastavit při prvotní instalaci. Když vlastně to nainstalujeme, tak tyhle grafy zde neuvidíme pádně. Co musíme udělat je to, že musíme přidat vlastně, co chceme monitorovat. Uděláme jednoduše na liště tím, že přidáme server a vidíme, že můžeme přidat buď VMware, ESXi server, nebo případně rovnou se můžeme napojit na vCenter. Dále vCloud Director, Microsoft Hyper-V a poslední je Lean Backup and Replication server. Když si chceme přidat server, tak stačí jenom vlastně zadat adresu a přihlašovat si údaje k tomu serveru. Následně se vám vlastně otevře celá infrastruktura. Pokud se připojíte na vCenter server váš, tak v podstatě to vidíte tak, jak já teď zde. A otevře se vám kompletní infrastruktura, stejně jako vidíte ve
vSphere klientovi například. A teď jsem se překlikl, tak a vidíte, že ta struktura je totožná. Tady vás možná napadne v podstatě otázka, proč používat Vim One Monitor, když to prostředí je skoro stejné a ve vCenteru máte možnost v podstatě taky monitorovat nějakým způsobem. Můžete zobrazovat nějaké grafy, nějaké trendy, současně si můžete nadefinovat nějaké alarmy, nějaké události. Odpověď je taková, že Vim One v podstatě umí to stejné, co vCenter, ale plno věcí navíc. A to, co umí navíc, to si právě ukážeme. Ono nějakým způsobem se ty funkcionality kryjí, ale je tady toho opravdu víc. A na to teďka půjdeme. V té prvotní konfiguraci ještě co vlastně je důležité, tak je taky nastavit v podstatě, jakým způsobem chceme dostávat informace. Standardně asi budete chtít vědět, když se stane něco špatného, tak aby vám přišlo nějaké oznámení na mail. A to provedete samozřejmě na nastavení vašeho mailového serveru, nějaké adresy, kam se má co odesílat, dají se nadefinovat i úrovně. Každý administrátor může dostávat různé úrovně hlášení, někdo jenom nějaké upozornění a někdo, kdo má třeba službu, tak bude dostávat i v noci například třeba nějaké erory ze systému, aby o tom věděl kdykoliv. Třeba i na nějakou SMS-ku si to může posílat samozřejmě. Takže nějaké základní nastavení, nebudeme probírat teďka podrobnosti, když si ukážeme ty funkce, co nám nabízí ohledně toho monitorování. Tak, když si ukážeme v tom levém okně, například si klikneme na náš jeden z našich serverů, to může být třeba Vim, to znamená, že my teďka se koukáme na server, na kterým teďka vlastně jsme, tak vidíme nějakým summary listu nějaké základní údaje o systému. Zase tyhle stejné údaje můžeme v podstatě vyčíst i z vCenteru, a tady vidíte, že ty údaje jsou agregované, jsou v podstatě čitelnější a rychleji se k ním dostanete. S tím, že navíc, co ve vCenteru rozhodně mít nebudete, tak zde máte i údaje vlastně zevnitř toho systému. Znamená, že tady vidíme, že on dokáže monitorovat i obsazené místo uvnitř toho systému. Tady vidíme, že nějaký na disku, na C-čku je tolik a tolik místa. Když klikneme třeba na Linuxový server, nevím, jestli to teď bude odrazovat, tak dokáže ukázat partitiony na Linuxu. Tady root partition je obsazená takto, boot partition takto. Tyto údaje možná vás zajímá, jakým způsobem on se k ním dostane. Dělá to tak, že to vyčítá přes VMware Pool, takže předpoklad na to, aby se vám zobrazovaly některé pokročilejší údaje od systému, je to, že máte nainstalovaný VMware Tools na jednotlivých virtuálních serverech. Tak co dalšího můžeme vidět, je alarmy. Tady třeba teď vidíme, že tady není žádný alarm, ale když si klikneme někdy, kde máme vykřičníček, třeba zde, tak by se nám tady měl zobrazit nějaký alarm. Není tu. Tak, kde pak bude? Třeba zde máme nějaký alarm. Tady nám to ukazuje, že Linuxový server OGLAB lokal replika má nějaký snapshot. Zase, takovýto alarm si klidně můžeme definovat ve vCenteru, ale co vám tady navíc je to, že on mi k tomu alarmu rovnou dokáže zobrazit, kolikrát byl třeba spuštěný, jakou historii k tomu, ale co je zajímavé, je to, že ke každému alarmu nebo respektive událostí dokáže zobrazit nějakou knowledge bit. To znamená, on mi řekne tady dole, co se stalo, proč se, jakoby, co to vlastně způsobuje, případně jak se to dá řešit. Tady třeba tahle věc zrovna není moc obsáhlá, ale často, když najdeme nějaký jiný alarm, se můžete dostatky k informacím, které vám můžou usnadnit řešení problému. Tak já jsme si tady klikli třeba na High Balloon Memory Utilization a vy se tady můžete dočíst vlastně, co to znamená, jakým způsobem to jakoby mohlo vzniknout a jakým způsobem ten alarm vyřešit. Tím pádem vám to ušetří plno práce hledání někde na internetu nějakých vlastně informací o tom, co vlastně se stalo, pokud to neznáte, a rovnou vás to odkáže případně na dokumentaci VMware, kde můžete zohledat více info o tom problému. Takhle vlastně každý alarm, a těch alarmů je tam hodně,
má nadefinované nějaký knowledge base k tomu, znamená nějaké informace k tomu, jak se zachovat k tomu alarmu, což je docela dobrá funkce. Když projdeme další karty, tak v podstatě tady uvidíme zase nějaké soupisy. To prostředí si jednoduše proklikáte, v tom se asi jednoduše zorientujete. Asi není potřeba procházet každou kartičku, ale je to prostě o tom, že tady zobrazujeme nějaké grafy agregované, takže když si dáme data store, tak jednoduše můžu zjistit, kolik IOPS na disku zabírá třeba tento server, nebo respektive tenhle počítač na fyzickém serveru, takže kolik IOPSů teďka se provádí nad nějakým fyzickým diskem. Takže vlastně nás vyskazí nějakým diskovým polem a vidím, vlastně, jakou mám zátěž aktuální. Samozřejmě můžu se koukat v nějakém časovém horizontu, hodiny, dny, případně si můžu nadefinovat nějaký vlastně náhled od do. Ty karty ostatní, je to všechno od těch grafech, takže to asi nemusíme nějak rozbírat. Třeba tady je zajímavé, že si můžeme zobrazit nějaké top VMS, takže my jednoduše z jednoho kliknutí vidíme, který virtuální server nám zabírá nejvíce, CPUčka nejvíce paměti, případně nejvíce nám zatěžuje diskový systém. Když klikneme na hardware, tak můžeme monitorovat stav hardwareu, to se využívá k tomu, samotný vSphere, který vlastně vidí až na úroveň toho hardwareu a dokáže nám tady zahlásit třeba problém s diskovým polem serveru nebo respektive s RAIDem, třeba že spadlý RAID. Na to, aby to fungovalo, musí být samozřejmě server podporovaný ve vSphere, případně musí být ve vSphere doinstalovaný nějaký modul vlastně od výrobce toho serveru. Dneska většina výrobců velkých vlastně má i customizované vlastní instalace SXI, kde tyto informace v podstatě už, nebo tyhle moduly už jsou nainstalované, ale musíte se o to starat a ono to funguje v podstatě samo. Možnosti, které máme u každého vlastně objektu, který monitorujeme, samozřejmě se liší podle toho, co to je. Teď jsme na fyzickém serveru, když kliknu na virtuální server, tak možnosti, které nám se tady nabízí, potom jsou zase jiné. Tady třeba je navíc, tak teďka tady můžeme rovnou klidně z tohoto prostředí se otevřít i konzoly toho serveru. Když hledáme nějaký problém, tak nemusíme zpátky se dávat do vSphere klienta, můžeme rovnou odtud vlastně se kouknout do toho rozhraní toho serveru. Případně, když ani nechceme jít do toho serveru a víme, že tam běží nějaký proces, respektive vidíme například na CPU grafu, že máme velké vytížení CPUčka, tak my ani nemusíme na ten server jít, ale dokážeme si rovnou z tohoto prostředí rozkliknout záložku procesy, vyplníme credentials do systému, a on se vlastně napojí do vnitř systému a teď tady vidíme rovnou vlastně task manager toho Windowsového systému aktuálně teď. My si můžeme najít proces, který nám tady vytěžuje, případně ho můžeme potom rovnou zabít nebo restartovat nějakou servisu. Takže tím vlastně vyšetříte čas tím vlastně hledáním toho problému. Současně dokážete vlastně z jednoho okna i vyřešit často, pokud je to nějaká taková to jednoduchá věc. Tak, to je nějaký přehled, který dokážeme dělat. K tomu vlastně, co dokážeme zobrazovat, tak toto jsou všechno manuální jakoby grafy. Jak jsem říkal, VIM One skládá ze třech modulů, a to je právě tento, to znamená VIM One Monitor, který je primárně určen pro nějakého administrátora, který vlastně chce mít nadhled nad svou infrastrukturou a chce sledovat, co se děje aktuálně v reálném čase. Pak máme VIM Business View a VIM Reporter. Tyto tři vlastně moduly dohromady nějakým způsobem koexistují a kombinují se. To znamená, že my i tady z tohoto okna VIM One monitoru dokážeme zobrazovat i určité informace z následujících dvou modulů, VIM Business View a Reporteru. A to tak, že tady vlastně ten administrátor může kliknout na Reports a můžeme si vykliknout třeba z naší celé infrastruktury nějaký report, který reporty tady jsou předdefinované. Ty reporty samozřejmě můžeme i potom konfigurovat
podle svého, ale to si ukážeme až potom v následující části, kde se budeme zabývat modulem Beam One Reporter. A když jsme v tomhle okně, tak si ukážeme například report, třeba jak máme obsazené disky na jednotlivých virtuálních systémech. Když klikneme na generování reportu, ono už chvilinku bude generovat. Teď se nás ještě zeptá vlastně, z čeho to chceme generovat, takže my to chceme z celé infrastruktury a dáme vytvořit report. Report se nám vytvoří a report bude v podstatě zobrazený za momentík s tím, že ten report si můžeme následně uložit buď v PDF-ku, ve Wordu, do Wordu, anebo myslím, že i Excel je možnost tyto tři formáty. Jo, je to tak, Excel, PDF, Word. Tady vidíme, že máme jednoduše na jedno kliknutí přehled všech našich virtuálních serverů, jak mají obsazené místa na diskích. Tak, to můžeme zase zavřít a vrátíme se zpátky do naší konzole Beam One Monitor. Tak, bavili jsme se o alarmech. Tyto alarmy jsou v monitoru nějakým způsobem předefinované, alarmů je tam opravdu hodně. Můžeme se podívat do vlastně nastavování alarmů. Když klikneme na v levém okně nebo v levé části okna na Alarm Management, tak tady uvidíme, že těch alarmů je opravdu hromada. Když klikneme na All Alarms, tak nebudeme to asi počítat, ale řekl bych, že tady bude rozhodně přes 100 různých alarmů, které jsou předefinované. Samozřejmě tyto alarmy můžete editovat, můžete alarmy přidávat i vlastní. Můžeme si třeba ukázat, jakým způsobem bychom mohli monitorovat nějakou událost. Řekněme si, že třeba chceme monitorovat, jak nám přibývá místo na discích na snapshotech. To znamená, že často zapomínáme mazat snapshoty a ty nám potom můžou plnit disky a my chceme vlastně pohled na tom, jestli máme nějaký snapshot zapomenutý. Takže my si můžeme vytvořit alarm. On už tam možná nějaký bude, ale my si ho zkusíme vytvořit vlastní. Dáme, že chceme monitorovat virtuální mašinu, dáme nový alarm, dáme název našeho nového alarmu. Pravidlo, podle kterého se to bude řídit, takže chceme udělat alarm, který bude spuštěn na základě nějakých podmínek. Vybereme si, co chceme monitorovat, tady vybereme snapshot, size. A vybereme vlastně od jakých hodnot nám to bude hlásit. Takže warning, třeba 2 GB, error 10 GB. Finish a máme vytvořený alarm, který v podstatě by se nám možná ještě tady musíme dát na celou infrastrukturu. To znamená, co nám to bude monitorovat, tak dáme celou infrastrukturu a OK. Když se vrátíme do hlavního okna s monitoringem, tak by se nám tady, no vlastně, se nastaly ty limity veliký, takový snapshot žádný velký tady asi nebude. A kdyby nějaký velký snapshot tady existoval, tak by se nám hnedka zobrazil vykřičníček u toho serveru, až by nám to monitorovalo. Případně by nám to už poslalo rovnou vlastně e-mail s informací o tom, co se stalo, a do e-mailu je i možnost vložit informace, jakým způsobem to řešit, tak jak jsem povídal o tom, že dokáže přidat i nějakou knowledge base, komu to se vlastně stalo. Takže alarmů je tam opravdu hodně. Když klikneme ještě do historie, tak možná uvidíme nějaké další alarmy a ukážu vám třeba status. No, vidíte, že těch informací vždycky k těm jednotlivým alarmům je tady. Protože tady třeba máme poslední snapshot, jak je starý, opíše nám to prostě, že snapshot bychom tady neměli nechávat prostě delší dobu, než máme nastaveno tak dál. Tak k alarmům je, jak jsem říkal, je tady opravdu dost a může se vám stát, že třeba nastavíte nějaké alarmy, které vás potom zahltí. To znamená, že tady jsou nastaveny nějaké hodnoty třeba obsazenosti disku.
A někdo považuje obsazený disk, když je ze 60% a už považuje za obsazený a už má strach, aby se mu to nezaplnilo. Někdo to hrotí až tak, že má disky zaplněné až po okraje. Takže tyto alarmy se je možnost upravovat ty limity. A k tomu, aby vás to nezahlcovalo, když si vytvoříte nějaký nový alarm, který se mu modelím. A tím dokážete udělat to, že vy si dokážete nadefinovat třeba poslední měsíc modelování, dáte modeling a on vám to ukáže, jaké alarmy by byly spuštěny, když vezme ten vím historii vlastně za ten poslední měsíc. Znamená, že vám se ukáže, když si nadefinujete nějaký nový alarm, kolikrát by byl spuštěný v historii. A vy, když uvidíte, že tady bude těch spuštění hodně, tak potom ten alarm můžete vypnout, nebo respektive upravit tak, aby vás zbytečně jakoby neotravoval. Protože alarm, který zbytečně vás bude otravovat a nebude v podstatě důležitý reálně, ale bude vám se jenom prudit na mailu, tak ve výsledku nebudete mu dávat pozornost, budete ho přihlížet. Proto je důležité alarmy mít nastaveny tak, aby vás upozorňovali jenom v případě, že se opravdu něco děje. Tak to je Vim One. Současně tady vlastně můžeme nahlížet i do nějaké struktury Business View, což se ještě ukážeme dále, a Data Protection View. To je vlastně, myslím, od Vim One 6, tuším, tady přibyla funkcionalita, že můžeme monitorovat i vlastně naše zálohování. Takže si můžeme rozkliknout například naše zálohovací storage. A my tady vidíme, že používáme dva storage, nějakou NASku, nějaký základní storage, kam ukládáme zálohy, a můžeme tady vidět v podstatě obsazenost a můžeme koukat klidně i na nějakou historii. Případně zase můžeme nadefinovat nějaké alarmy. Stejně tak informace o proxy serverech. Tak, já teďka přistoupím k druhé části asi, a to je právě druhý modul, který se jmenuje Vim One Business View. Jak jsem říkal, Vim One Monitor je Windowsová aplikace, Vim One Business View a Vim One Reporter jsou aplikace, které jsou dostupné přes web, webové stránky, takže když si to otevřeme v prohlížeči, tak vidíme web podobný se Vim Backup and Replication Enterprise Manageru. Tady nám vypršela sešna, takže si to refreshnem. Tak a k čemu máme teda další modul? Jak jsme říkali, Vim One Monitor je primárně pro nějakého administrátora, který chce mít pohled. Vim One Business View je část toho monitorování, které je zaměřené na takzvaný jakoby obchodní nadhled nad tím prostředím. Dokážete tady nadefinovat nějaké skupiny virtuálů, které se řídí například pomoc podle nějakých klíčových slov v názvu serveru. Případně můžete nadefinovat nějaké SLAčka různých virtuálních serverů. Tento pohled vlastně potom slouží nějakému manažerovi, kterého nezajímá nějaké fyzické zapojení někde v serveru nebo nějaké konkrétní věci, ale ho zajímá jenom nějaké skupiny virtuálů, jako jsou nějaké virtuály, které jsou vývojové, které ho v podstatě nezajímají, třeba potom nějaké servery, které musí běžet pořád. A takhle si to dokáže nadefinovat. Nějakých skupin, si ukážeme teda konfiguraci jednoduchou, nějaké takové skupiny. V podstatě tady jsou nějaké předdefinované, takže máme tady kategorie a my si třeba dokážeme redefinovat nějaké SLAčka, případně nějaké storage type, to znamená, že dokážeme to rozdělit, které virtuální servery jsou na jednotlivých diskových polích, iSCSI, Fiber a tak dál. A dokážeme vytvořit nějaká pravidla. Takže my si zkusíme vytvořit pravidlo, že automaticky všechny servery, třeba s názvem, nebo všechny virtuální servery, které běží na Linuxu, tak se nám automaticky dají do nějaké kategorie. Takže pojmenujeme nějaké pravidlo. Týká se to virtuálních strojů. Zase celou virtuální infrastrukturu chceme postihnout a dáme, že to chceme vybrat na základě nějakých vlastností toho virtuálního serveru. Vybereme podmínku a můžeme vybrat
třeba Guest OS, to znamená vlastně v nějakém systému nám to běží. Obsahuje, dáme třeba, nevím, jestli nám to takhle vybere, dáme radši Windows, protože Guest, nevím, jestli mám správně při nastavené vlastně Guest OS parametry u těch virtuálů a dáme, třeba když nám bude psát Windows, akorát bych ale měl to pojmenovat správně. Tak. A automaticky dáme do skupiny systémy a Windows. Toto pravidlo budeme automaticky aplikovat. Takže OK. A tím, že vlastně jsme to pravidlo vytvořili, tak by se nám vlastně automaticky všechny virtuální servery běžící na Windowse měly dát do určité skupiny. Když si na té vrchní kartě klikneme na záložku virtuální servery, tak zde uvidíme zase nějaký přehled, ale už jenom ten business přehled, o tom, co máme vlastně rozkategorizovány do nějaké kategorie. Když si najdeme tady systémy, tak uvidíme, že tolik a tolik paměti, tolik a tolik CPU nám zabírají Windowsy a ostatní servery zase tyhle ty hodnoty. Samozřejmě můžeme zobrazit i nějaké detaily, ale nedostaneme se tady k nějakým jakoby hardwareovým podrobnostem. Je to opravdu zase nadhled pro nějakého manažera, který na základě těchto informací dokáže potom například rozúčtovávat prostředky, které se využívají po určité jakoby části třeba organizace. Což je docela častý problém, když virtuální infrastruktura je sdílená napříč více odděleníma ve firmě, tak takhle se to dokáže nadefinovat a dokáže to pak jednoduše účtovat. V nějakém dashboardu vidí přehled o tom vším, znamená, jaké má resursy v určitých těch SLA skupinách, ale je to o tom, jak si to nadefinovat. Znamená, musí si učit nějaké kategorie, určit nějaká pravidla, jak v těch kategorií, to je jednotlivé virtuální nebo fyzické ty hostované host systémy, nebo ty ASIC servery, nebo ty Hyper-V servery budou kategorizovány. Následně se mu budou tvořit tyhle grafy. Tady vidíme zase jakoby ne grafický, ale textový přehled těch našich virtuálních serverů. Já myslím, že tady tím asi nemá smysl se mě jít zabývat. Pojďme asi dále k dalšímu a třetímu modulu, a to je Reporter. Jak jsem říkal, tak Reporter je teda taky webová aplikace. Když si otevřeme, tak bude vypadat nějak takto. Akorát se vrátíme na homepage. A ta nám uzavírá jakoby ten kruh v tom, co monitorujeme. Za prvé dokážeme teda v prvním modulu monitorovat, ve druhém modulu OneBusinessu dokážeme cítit v základě nějakých parametrů do určitých obchodních skupin a třetí modul to celé uzavře tím, že dokáže z těch dat, které vlastně OneMonitor pozbírá a OneBusinessu rozkategorizuje, tak OneReporter dokáže na základě těchto informací potom poskytovat nějaké reporty. Tyto reporty dokáže zobrazovat na vyžádání se tohle webové rozhraní, případně, jak jsme si ukazovali, dokáže to i přes vlastně rozhraní Vimban monitoru, když jsme si tam klikli vlastně vytvořit report. A co je nejzajímavější, dokáže tyhle reporty odesílat automatizovaně na určité maily určitou dobu. To znamená, že vy si dokážete nadefinovat nějaké úlohy, že třeba každý měsíc nějakému manažerovi, který bude řešit nějaký rozvoj do budoucnosti, přijde mail s tím, jak moc se tento měsíc vaše infrastruktura zatěžovala, jak dlouho ještě vaše infrastruktura vydrží, pokud vlastně nároky budou růst takovým tempem, jakým rostly za poslední měsíc. A z toho uvidí jednoduchý přehled a potom dokáže plánovat finance do budoucnosti například. Ale nemusí to být reporty jenom pro manažera, můžou to být samozřejmě reporty o obsazenosti místa na určitých serverech,
které už se budou odesílat jednotlivým administrátorům těch serverů a podobně. My si můžeme zkusit zobrazit nějaký report zase, tak který třeba zkusíme si třeba capacity planning. Takže my si tady najdeme na tom dashboardu capacity planning. Na tom dashboardu jsou nějaké předefinované reporty, samozřejmě ten dashboard si můžete nějakým způsobem editovat, můžete si přidávat různé reporty na tento dashboard. A my si zkusíme zobrazit teď report VMware Capacity Planning. Zase pár sekund to potrvá, než se nám načtou data, zobrazí a zpracují a zobrazí. Tak počkáme chviličku. A už nám to tady ukazuje. A my vidíme, že naše infrastruktura na tom není moc dobře testovací, protože například Datastore, tento v podstatě nám už vydrží jenom 0 dnů do zaplnění, protože ho máme v téměř plnej. On na základě historických dat dokáže nějakým způsobem predikovat obsazenost. Tento server, tento disk je na tom dobře, protože jsem ještě asi nepoužil, takže nám běží do nekonečna. Samozřejmě tyto data jsou orientační jenom na základě nějaké historie. Znamená, že když to nainstaluje tento program, tak z začátku ty data můžou vypadat dost zkresleně, ale čím více dat budete mít, tím více to dokáže počítat s větší pravděpodobností úspěchu. Tento report si tady můžeme takhle zobrazit, ale samozřejmě můžeme si nastavit schedulink, a to znamená, že se nám bude odesílat pravidelně na nějakého toho manažera. Takže zadáme jenom komu a kdy. A tento mail se bude pravidelně posílat na stavený čas. Každý vlastně z těchto reportů v podstatě si můžeme i vygenerovat jeho adresu, skopírovat a tuto adresu samozřejmě potom si můžeme dát do nějakého, můžeme poslat tomu konkrétnímu člověku, který je zodpovědný za to a on se na to může koukat vlastně ze svého webového prohlížeče klidně. Na další záložce Workspace, tady asi budeme vidět už nějaké ty předdefinované alarmy, nějaké ty předdefinované reporty, jak vidíte, z reportů tady je hromada, které už tu jsou. Každý report si můžete upravit podle svého, to znamená, že chcete zobrazovat třeba jen určitou skupinu virtuálních serverů, nebo zase na základě nějakých těch skupin, které jste si vydefinovali, v tom VN1 Business View pomoc podle třeba nějakého SLA. U těchto reportů klidně můžete nastavení v podstatě i nastavit nějaké loga, že do toho reportu se automaticky dá logo vaší společnosti nebo vaší firmy. A tyto reporty potom vypadají, že vlastně jste udělali vy, to znamená, že vy jako administrátor nastavíte nějaké reporty a pak už se nemusíte starat o nějaké reportování nad řízením, ale už se to generuje automatizovaně a je to už nachystané vlastně pro použití přímo. Jsou tady vlastně možnosti nějakých rozšiřujících modulů, ale nevím o tom, že by nějaké moduly jakoby byly dostupné navíc, ale tady jakoby to asi nachystané už do budoucna. O to, že tady je možnost jakoby instalovat další jakoby nějaký peky, který dokáží generovat ty reporty potom s tím, že tady je právě ten report branding, kde si dokážete nadefinovat vlastní logo u každého z těch modulů. Tak. Já myslím, že jsme to tak letem světem proběhli docela rychle, někdy ono už je zase 4 hodiny pryč, ale jak jsem říkal, těch vlastností nebo těch funkcí je tady více, ale ten základ jsme si ukázali, to znamená pro zhrnutí VMware Monitor je jeden nástroj, VMware Business, druhý nástroj, VMware Reporter, třetí nástroj. První se stará o to, že zobrazuje grafii a nějakou statistiku pro administrátora a dokáže nadefinovat alarmy. Druhý VMware Business View slouží primárně pro nastavení nějakých business vlastně pohledů, to znamená kategorizování do určitých skupin podle určitých parametrů. A třetí VMware Reporter nám tak odesílá automatizovaně nějaké reporty, buď nadefinované už vlastně od VMu, anebo tyto reporty dokážete si customizovat tak, jak potřebujete vy sám.
Tak pokud já jsem ještě teďka tady v okně, takže pokud máte něco, co byste chtěli ještě vidět, tak mi napište teď. Já pak z toho budu vyskakovat a budeme si potom ještě třeba zodpovídat nějaké obecné dotazy. Ale pokud chcete něco vidět, co jste třeba přehlédli, tak rozhodně mi napište a já vám ukážu třeba to, co by vás zajímalo, co jak monitorovat, anebo co chcete vidět tady vlastně třeba v tom monitoru za grafice, jaké jsou možnosti. Čekám, jestli někdo bude něco mít. Tak asi nic, všechno asi jasné. Tak a já se teda přepnu. Jsem, tak praktickou ukázku bych tím pádem asi ukončil. Určitě každopádně čekám stále na dotazy nějaké. Pan Černoch tam měl, tuším, ještě nějaký dotaz na začátku, ten mu ještě zodpovím na konci, nebo hned, já se na to podívám. Měl dotaz, jestli spíš se týkal obecně VIMu, asi navazoval spíš ještě na minulý webinář a ptal se, jestli VIM je jako plugin do vSphere anebo instalace pro Windows, tak plugin do vSphere existuje, ale není to, je to jenom plugin vlastně do vSphere webového klienta, který vlastně stejně ale komunikuje s aplikací, která musí být nainstalovaná na Windows. Takže odpověď je, není to plugin sám o sobě VIM produkt, je to prostě klasická aplikace, respektive služba, která se instaluje na Windows server. Bohužel jenom na Windows server a maximálně dokáže ještě poskytnout navíc plugin, který se dá do vSphere webového klienta, který dokáže zobrazovat nějaký nadhled nad tím. Ale jinak, jak jste viděli, je to prostě aplikace standardně na Windowsovém serveru. Hardwareové požadavky přesně nevím, jak to je teďka aktuálně podle nějaké dokumentace, ale je to, berte to tak, že to je v základu nějaké zase u zálohování se říká dvě CPUčka minimum, 4 GB RAM, spíše berte těch 5 GB, 4 GB, samotný Windows 2012 si vezmou 13 teda. A samozřejmě víc CPU znamená lepší výkonnost potom při zálohování, protože dokáže rychleji deduplikovat a hlavně komprimovat. Co se týká toho, jestli může být nainstalovaný VIM One a VIM Backup server současně na jednom serveru, tak může, jak jsem říkal. Potom samozřejmě ty nároky na hardware uměrně rostou, ale není to nějak rozivé. Třeba teď aktuálně tady máme server, tuším, můžeme se podívat, smrknu. Ale myslím, no, už se nepodíváme, ale řekl bych, že je to, myslím, že 5 GB je tam jenom RAM nebo 6 maximálně, běží to v pohodě. Samozřejmě, jakmile se to bude potom plnit, a taky záleží, z kolika vlastně serverů pak ty data se stahují, tak se to může zpomalovat. Takže je potřeba jakoby uměrně ten výkon jakoby navýšit. Pak je tady dotaz, jestli to může být společně s vCenterem. Takhle, dříve jsem měl několik instalací, kde to s vCenterem bylo. V poslední době už jsem to dlouho nedělal, bylo to většinou to bylo tak, že vCenter byl zvlášť na serveru někde jinde a VIM Backup byl současně s VIM One, ale obecně by to mělo fungovat. Nějaké kolize portů tam dříve nebyly, ale spíš bych to dal na server bokem. Navíc, když můžete dnes použít vCenter jako Linux appliance, ne vždycky je to sice výhodné, ale často se tady používá, že v nějakém menší nasazení, kde vlastně používáte VMware Essentials, tak použijete klidně vCenter na Linuxové appliance a tím přijdete za Windowsovou licenci. Tak pokud budou nějaké další dotazy, budu rád. A pokud ne, tak mě zbývá jenom vás pozvat ještě
Na další webináře, které samozřejmě najdete na našich stránkách oldanygroup.cz, případně na této stránce oldanygroup.webex.com, kde je seznam. Příští týden bude ode mě ukázka firewallu nového generace, nové generace SonicWall, zase praktická ukázka. A kolega tam průběžně má i nějaké prezentace v teoretické rovně. Samozřejmě pokračuje soutěž ještě o tablet a dále doporučuji kouknout na aktuální promo a zvýhodnění, které se průběžně mění a jsou různá na našich stránkách. A jinak mě zbývá, než vám poděkovat za pozornost. A případně na dotazy ještě dále čekám. Jinak díky, mějte se pěkně a nashledanou.